Dobrý den, dámy a pánové, a vítejte u dalšího videa tady z Robloxu, je to poslední video, písám. A přidejte se, jelikož je hodně pozdě, tak určitě máte pepsinu, bramburky, chipsy, popcorn, anebo kafolku. Jo, hele, víme a kašeme na tom. Ne, přiznejte se, a rodiče vám říkají, a jdete později spát. Co uděláte? Poušíte, stejně jako já. Máme tu dvě hry. Tohle je ta první a pak máme ještě jednu hru. Tohle je ta první hra a hele, dokud tomu teď byl nějaký update. Si to na to koukněte sami, já to nebudu číst. Zastavte video a hotovo. My jsme tady. Ježijo, cookies! No nic, my jdeme. Já jsem zapomněl, že jsem tady máme pistoli. Máme tu pistoli a knife, nebo jíž. A teď jsem to usral právě, že. Nejde tu nějaký mamet. Nic. Co je tady? Ne, díky. My jdeme semka. Kde jako zombíka? Je, hamburger, nice. Já to sežuval. To jsem to chtěl. Jo, zombíci. Potom tady skýlí, ty psychopaty. Ne, bohužel. Když se na to kouknu z té špatné strany, tak tady jsou pouze spíš zombíci. Zdechni, Mitko. What the fuck? To je zauhem, že? No jasný. Tovaný jogurt infekci, medical kit, ne, kit. A to. Nice. Ha, zdechla. Kamaráda vypadl ode mě. Je, kancelář. Haha, debil. Haha, zdechni. No, dívej, ty se snaží o jiná vzlivhaj. I tried to sneak through the door, man. Can't make it. Can't make it. The stuck. Out of my way, son! Door stuck! Door stuck! Ty mrtvý. Stupid. I'm not gonna let you get the chance. Já jsem hrozný satan, jako. Napište do komentářů, jestli jsem fakt hrozný člověk, anebo naopak jsem dobrý. Podle mě zvolíte tu druhou variantu. A to první. Good luck. Kámo, ukáž to asi novýho. Aha, proč bych měl kuřel na hlavě? Takže my si koupíme asi úplný Jo, asi úplný Fakt na nic nemám, kámo. A týpek si dal se pohodičku. A kůva! Haha, jsem asi... Kde sejmu, že? Hoši, já opustím a my jdeme na další hru, jo? Tak jo, hoši, jsme tady. To je. Dalšího je taková zombie, a to je poslední. Nevím. Vypadni zombie, jak to říct? No jestli mi tady sejme. Kámo, vtípni aspoň. Nemůžu třeba upálit. Takže co máme za zbraně? Funguje? Nefunguje. Kámo, co to je za blokovku? To ani nefunguje. OK. Tohle taky nefunguje. To Magnum taky nefunguje. Sniperka taky neuzím. Nefunguje. Skala. Možná? Nefunguje. 5-7. Ty, ani pistoli nefunguje. Nefungujou. A co je teď toto? Hoši, řekněte mi, co tady děláte. No, tak se mi aspoň neodjet. Aspoň se zbavím. Kámo, já nechci na druhou stranu. Auto. Kámo, řekni mi jako jedu. Můžu normálně jezdit, normální člověk. Ne, já tady lavu do lampy. Hoši, napište mi, jakou hru podle vás jste mám zahrál jako v Robloxu, no? Možná to nedal smysl, protože vlastně už nebude tácet Roblox. Hele, pokud mi to zvládne, to napíše jako prostě na můj Discordku.
Jakože prostě na ten komentář tam, tady v tomto videu. A napište mi jako prostě Robloxu se mám zahlát. Tak to prostě zapnu a budeme hrát a natáčet. Ale když tady jezdím, to mě zajímá tady to tam. Tam vůbec nějak vědu. Ano, přes chodím, ano. A to... Mám nefunkční zbraň, mám dětskou hračku. Přesně. Proč to moje auto jede po spátku? Můžeš mi to říct, jak tahle hra ovládá? A to... Co to... Kámo! Ty hnáty? What the fuck? Vidíte ty hnáty? Kámo, co s tím je? Já jsem chtěl říct, že jdeme na další hru. Kámo, to je úplná pítahle, kámo. Jestli vůbec půjde, abych mohl zahrát. Tahle hra už vypadá zajímavě. A dokonce tu máme i outfity, které nefungují a nefungují. Pojď. Co si vezmeme za zbraň? Akátko. 202... Fuck. Ne, pojď, já si strandu. 900 páďů? Moment, o čem je? To je ta stejná zombíhla, akorát, že od stejný výboj, ale nevím, co mám vlastně dělat za ním. A nevím, co je můj cíl. Ne, fakt to nějaká nevím. Kámo. Proč nemůžu ty lidé chovat jako... Jo, přistat tady z helikoptéru. Kámo, přesně. Týpeček možná zdechne. Ne, nice. On ukouzl po mídle. A nebo to mi tahle hla jako, tak se nechápu. A vypadám, kámo, hustě, FBIko. Tady je zombík. Ale kámo. Víš, jak tě mám moc rád? Jo, ty mě máš taky tak moc rád, že... Kámo, končíme. Pokud vám to video líbilo, nechte like, odběr a zvoneček a běžte spát. Ne, já si půjde, v pohodě. Čus.